těším na příběh dalšího hosta, Stana Gazdíka, Pyramida bezpečí. Veterán francouzské legie Stan Gazdík ti řekne, nebo nám řekne krátký příběh a upozorní na pyramidu bezpečí a nevím, jak se nestát objezdí. Nepřispívat kaosu a panice, ale naopak, jak být produktivním ochráncem. Já jsem velmi zvědavá právě na tento příběh, nebo tuto přednášku. Děkuji. Stan Gazdík. Začnu rychle. Můj příběh, osobní příběh, je o naplněné vaně. Začínalo to pocházení z hornické rodiny, můj táta byl horník. Když mi bylo kolem 8 let, byl jsem mladý, chodil jsem doma po obýváku, táta měl svou vitrinku, kde měl své ocenění, medaile za světové rekordy v těžbě uhlí, plno ocenění a všiml jsem si, že tam měl kolektivní fotografie, na které přibývaly červené křížky. Zeptal jsem se táty, táto, co to znamená? Táta mi odpověděl, synu, to jsou moji kamarádi, kteří už nejsou mezi námi. Když mi bylo 14, všiml jsem si, že na té fotografii přibývá čím dál více červených křížků. Desítky. Kolektiv byl, myslím, kolem 90 lidí. Můžu říct, že dneska, jestli jich zůstalo 5 z kolektivu, tak je to hodně. Samozřejmě ve 14 letech přišlo období, kdy si člověk vybírá své povolání. Přišli náboráři z dolů a samozřejmě nám říkali, jak to tam vypadá a chtěli nás přitáhnout a vlastně naverbovat. Já celý šťastný přišel jsem domů s pocitem, že táto, řeknu, chci být jako ty, chci být horníkem. Čekal jsem, až táta přijde z práce, táta přišel, vychrl jsem na něj, co se stalo ve škole a táta si z ničeho nic zvednul a odešel. Po chvíli přišel a říkal, synku, pojď se mnou. Šli jsme do koupelny. Všiml jsem si, že byla vana plná vody. Koukal jsem se na tu vanu, na tátu, říkám, táto, chceš mít záda? Táta na mě z ničeho nic zpřísnil hlas a řekl, synku, teď mi pozorně poslouchej. Buď si vybereš jiné povolání, nebo tě teď já tady v této vani utopím. Koukal jsem na něho z očí do očí a řekl jsem si, táta, to myslí asi vážně. Tak moje rychlá odpověď byla, táto, já půjdu v hutní montáži, obor montérocových konstrukcí. A táto odešel. Když mi bylo 18, šel jsem sloužit vlasti, povinná vojenská základní služba, ukončil jsem a hledal jsem další životní směr. Osud mě nasměřoval do cizinecké legie. Byl jsem 15 let v cizineckých legiích a když jsem odešel dobrovolně z cizinecké legie, protože jsem cítil, že chci vytvořit moji cestu s využitím mojí minulosti pro bezpečnější budoucnost. Protože jsem měl hodně mrtvých, byl jsem ve válce, byl jsem na 11 bojových misích a vím, co to znamená, když je člověk, jak tady víme, když je těžko, jak my jsme taky pomáhali hodně lidem a jak jsem říkal Robertovi, neptejte se, kolik lidí jsem zabil, ale kolika lidem jsme pomohli. OK? Takže, v 18 letech, jak jsem říkal, jsem přišel, sloužil jsem, že jo, a čekal jsem, samozřejmě vybral jsem si cizineckou legii. A čekal jsem na hodnou příležitost, jak to vlastně rodičům sdělí, že chci do legii do Francie. Mluvil jsem skvěle francouzsky. Chasse, j'ai rien à te chasse. Neuměl jsem vůbec nic, ale vysudoval jsem i vojenskou podůstojnickou vysokou školu. Člověk, když chce, jak tady už zaznělo, tak dokáže na velké věci. Tátová reakce mě velice překvapila, jelikož táta řekl, synu, jsi borec, já bych na to neměl tam odejít. A k tomu mi dal ještě francouzskou knížku, kuchařku, že jo, a řekl, koukni si, co tam budeš jíst. A pak jsme se zasmáli na kuchařku, kde byly žabí stehínka anebo šnečí specialitky. Dnes díky tátovi jsem místo práce v černé díře mohl poznat svět a mohl pochopit smysl životní cesty, která mě dneska směřuje určitým směrem. Táta mi umřel, když jsem měl něco přes rok a půl služby. O to bylo bolestnější moje rozhodnutí, jelikož se nemohl přijet ani na jeho pohřeb. Legie mě nepustila.
Dnes mám ve vitríně jako můj táta nespočetně medailí, nespočetně ocenění a taky hodně vzpomínek na mý padlé kamarády. A proto, jak jsem už říkal na začátku, jsem odešel, protože jsem cítil, že jsem byl naplněn, i mé chlapské jako se naplnilo, jelikož jsem se dostal jsem se do speciální jednotky, kde jsem byl první z východní Evropy, který se tam dostal. A jsme zase u toho, když člověk chce, tak dokáže velké věci. Tak, proto jsem zde dnes, abych jako můj táta, který mě varoval svojí výhruškou o napuštěné vaně, já bych vám rád pomohl, ne v jedné situaci, ale chtěl bych vám předat ochranu na celý život. Toto zvládneme, pokud budeme mít touhu pomáhat, budovat lásku a chtít zůstat jako originál. To říkám i svým klukům, nekopírujte nikoho, buďte svý. Okay? Já chci, aby moje pomoc byla v souladu s vaší motivací a raduji se za ty, kteří jsou díky mojí pomoci šťastní. 34 sekund. Tak samozřejmě příběhů je strašně hodně, ale já jsem chtěl tento příběh, protože můžu říct tady, jak vedu moje priorita, co jsem neměl, život rodiny, protože jsem byl v práci někdy 10 měsíců, ze 12 jsme byli na bojových misích. A teď si vlastně můžu říct, že vychovávám své kluky, protože jsem dal šanci manželce, aby ona dělala kariéru. A já důchodce, protože jsem v důchodu už 13 let, mám srdce pro své syny. A samozřejmě i ostatní, kteří chtějí, tak předávám své zkušenosti, svou lásku, svou podporu. Většinou poslouchám, kouče si to dnes, zítra, nebo co už všechno bylo. Stejně všichni potřebujeme být v bezpečné zóně. Pokud nebudeme jen v bezpečí, tak nikdy nic nedocílíme. A ocitneme se tam, kde je většina, když to řekneme, nešťastných lidí. Proč? Protože politici si usmyslí, že chtějí bojovat, že chtějí získat sektor, že chtějí moc. Jo? Každý touží pomoci. Proto já jsem s tímto jakoučem vlastně, můžu říct, že vidím se, dělám úplně to stejný, akorát trošku jinak. A cítím, že mohu pomoci mnoha lidem. To znamená, že zrovna tam jsme se domluvili, že vlastně rozšíříme nebo přidáme tu moji specialitu pro vás, aby vám to pomohlo. Stačí vnímat prostor a mít nějaký základní pravidla, které vás dokáže ochránit. A tohle i dva prsty dokáže zachránit jak život, tak peněženku. Tak děkuji. Já ještě dodám, že mě překvapilo to, jak máš zpracovanou pyramidu bezpečí. A líbí se mi na tom to, že on v tom bezpečí nemá jenom bezpečnost jako takovou fyzickou a tak dále, co všechno s tím souvisí. Ale i bezpečnost pevných vztahů, bezpečnost disciplíny, bezpečnost finanční a tak dále. Aby prostě bylo co nejméně věcí, které vás můžou v životě překvapit. A on to v té pyramidě všechno má a má to hrozně zajímavě nebo nesmírně zajímavě zpracovaný. Jo? A jsou tam postřehy, o kterých já jsem neměl ani ponětí, ale musím uznat, že to prostě dává smysl na toho hlavu a patu a že by to určitě pomohlo i každému normálnímu člověku, který třeba ani do nějakého násilí ještě v životě nevkročil. Ono přece jenom francouzská legie není asi žádná sranda. A 15 let? Vypadáte totiž naprosto v pořádku a já, co jsem viděla, já jsem viděla tolik filmů a sama jsem byla v Izraeli, a jak to, že se to na vás nepodepsalo, tak bych to asi zhodnotila, nebo ta je ta otázka. Rozumím, já si myslím, protože už nevím, čím to je, ale asi jsem byl, já říkám, že jsem byl vždycky jiný. Mě říkají kluci, že jsem mimozemšťan. Ale vždycky jsem si šel za svým a co je důležité, taky tady zaznělo, že mít podvědomí vyrovnaný. To znamená, já když jsem byl takhle v civilu a bavíme se o nějakém pánovi, tak si řeknu, já si říkám, taky bych to chtěl být. Ale jakmile jsem byl já v uniformě, tak jsem zase říkal něco jiného. Já jsem profík a dělám práci, na kterou jsem byl naučen. A to je to, že jsem nikdy neměnil to, co jsem dělal v práci, se nemíchal domů a opačně. Většinou taky slychávám, to nejde, ale jde, ale člověk musí. Už
můžu se zeptat na nějaký určitě, já nevím, jestli se to sem hodí, ale taky památka zesnulých. Nějaký nejotřesnější zážitek? Můj první zážitek, ano, bylo v 92., když jsme jeli na misi poprvé i v historii cizinecké legie jako modré přelby v Sarajevu. První služba večer, vystoupili jsme, že jsme tam sbírali nebo zachránili lidi, co přeběhali tarmak neboli aeroport, protože bylo vlastně s týdlen samý bylo srbský a takhle bylo albánský a oni nemohli, museli přebíhat. A sebové řekli, my vám dáme jakoby letiště, ale nesmí tam nikdo chodit. Takže my jsme museli vracet a tak dále. A teď končí zase na 12 hodině, tak jedeme, přijedeme, že jo. Byli tam, lidi většinou přebíhali, snajpři stříleli a první můj kontakt, první služba, první kontakt, první mrtvá osoba. Jo? Byl starý muž, kolem 70 letech, jsem přišel a říkám, no chudák, že jo. Byl jsem naučený, ale neznal jsem, co je smrt. A poprvé jsem přišel k tomu člověku a říkám, Ježíš, už to má pán za sebou. A teď on si říkal, je tady je beranice. Teď jsem říkal, pardon, ale je to reálný svět. Já říkám, ti nějaká těžká, co v tom je. Rozsvítil jsem a tam byl jeho mozek. Tak a teď jsem si řekl, vlezli jsme, že tělo jsme evakuovali, vlezl jsem do toho transportéru a teď jsem říkal, kde to jsem, co to je za svět. A teď mi to pomalinko začalo docházet, proč jsme tam my, že zachraňujeme, a proč vlastně ta otázku jsem si, proč ta válka vůbec vznikla. A to už bychom byli tady strašně dlouho. Ještě poslední otázka, to je, jaký je názor na Sýrii dneska? Na Sýrii, myslím, na Sýrii. Jo, Sýrii, já Sýrii. Jeho země. A co si myslíte, odkud vítr vane? Já můžu říct, vítr vane ze všech stran, jako v každé zemi. Tam jsou interesy, které dokázal jsem přijít do kontaktu s lidmi, kteří jsou hodně vysoko. A oni mají úplně jiné myšlení. To znamená, my si říkáme proč, jak, kdy, jo, tam je úplně, to jde úplně o něco jiného. Určitě nerostné bohatství. Přesně tak, všechny, jednou si, co můžu říct, možná tak na závěr, je taková, co mi říkali Angličani, jak jsme se bavili, že, protože jsem jezdil po celém světě, i školím po celém světě, sice teď už moc ne, protože už mi to nenaplňovalo, ale jednou řekli Angličani, říkali, to se koukni jednoduše, vy Frantici, kam jezdíte? Jezdíte tam, kde máte kolonie a tam nic není. Kde jezdí Amici, kde jezdí Američani? Tam, kde je něco, zlato, nerostné, že jo, nějaké suroviny, Kongo, diamanty. Jo, a to je vlastně, když to řekneme, to nasazení toho státu pro něco. Jinak oni by tam vůbec nechodili. Proč nejdou tam, kde nic není? Proč nepomáhají těm lidem, kteří potřebují pomoc, ale nic tam není? Ale kdyby tam byly diamanty nebo ropu, tak tam jsou všichni. Hej, to bylo dobré. Tak to tomu dodat, takže moc krát děkujeme. Stan Gazdík.